Vítejte u našeho dnešního rozboru. Zaměříme se na něco, co zní lákavě snadný. Příjem v technologiích, konkrétně u sdílených powerbank. Podíváme se na firmu Volt Sharing Technology, Pty Ltd., co teď působí v Česku. Prošli jsme si, co se dalo sehnat, různé analýzy, jejich interní materiály pro školení i co se píše na internetu. A musím říct rovnou, tyhle podklady dohromady malují obraz, který, vyvolává dost vážné otázky, je to vlastně silné varování, tak se pojďme ponořit do toho, co ty zdroje říkají o téhle zdánivě super příležitosti od Voltu. Přesně tak. Ono už, když si na ty materiály člověk podívá poprvé, tak tam vidí, prostě nesrovnalosti. Co je na tom fascinující a zároveň trochu děsivé, je ten obrovský rozdíl mezi tím, co firma tvrdí navenek i v těch školeních a tím, co se dá fakt ověřit z nějakých nezávislých zdrojů. Mluví o stabilních ziskích z Asie, ale všechno, co jsme v těch podkladech našli, ukazuje spíš na model, kde peníze jdou hlavně od nových členů k těm, co už tam jsou. To je docela, silné tvrzení hned na začátek. Tak pojďme k tomu hlavnímu lákadlu, co Volt podle těch podkladů používá. Ty zisky mají prý téct z obrovského trhu pronájmu powerbank v Asii, hlavně v Číně. To samo o sobě nezní úplně nereálně. Ten trh tam fakt je a roste. Jenže ta časová osa, jaký popisují ty dokumenty, je přinejmenším, divná. Firma Volt Sharing Technology Pty Limited byla zaregistrovaná v Austrálii. Našli jsme záznam u ASIC, to je jejich úřad pro firmy, číslo ASIC 687 385 771 a datum registrace je teprve 23. května 2025. A prakticky hned, ještě v květnu, začali nabírat lidi tady v Česku. Přesně. A tady je ten první velký problém, který ty podklady jasně ukazují. Jakože vybudovat velkou a hlavně ziskovou infrastrukturu powerbank v Číně během pár dní nebo týdnů, to je prostě prakticky nemožné. Analýza těch materiálů ukazuje na naprostou absenci jakýchkoliv důkazů, že by Volt v Asii vůbec nějak reálně fungoval. Dívali jsme se do čínských obchodních rejstříků, třeba přes ty platformy jako Quichacha nebo Tianyancha, které jsou přímo na ověřování firem v Číně. Nic. Žádný záznam firmy s tímhle jménem nebo něčeho podobného. Takže žádná oficiální stopa v Číně. A co třeba nějaké partnerství s místními firmami? Nebo aspoň nějaké zprávy, reference od lidí, cokoliv? Vůbec nic. Žádné důkazy o partnerství, žádné tiskové zprávy ani zmínky od uživatelů v Asii. Všechna ta tvrzení o zisích z Asie, jak ukazují tu uniklé materiály, se objevují jenom v interních prezentacích a školeních. Ty šíří mezi své členy třeba přes ten šifrovaný chat BonChat. Ale nikdy žádné účetní výkazy, žádné provozní statistiky z Asie, žádné smlouvy, prostě nic, co by to podpořilo. I ty výsledky obyčejného hledání na internetu, jak to popisují ty podklady Google, Reddit, různá fóra, nic nepotvrzují o reálném provozu Voltu v Asii. Spíš naopak, lidi tam řeší hlavně ten nábor a podezření na podvod. Dobře, takže ten příběh o zlatém dole v Asii vypadá podle těch podkladů spíš jako kouřová klana. Jak teda ten model doopravdy funguje tady u nás podle těch interních věcí? Uživatelé musí každý den kliknout na tlačítko Start v apce. Prezentuje se to jako testování systému, ale je to podmínka, aby dostali ten denní zisk. Ano, to klikání je takový zajímavý rituál, ale to podstata, jaký odhalují ty školicí materiály a analýzy, je úplně jinde. Není to o zisku z pronajmu těch pár powerbank, co mají fyzicky v Česku. V materiálech se zmiňuje třeba adresa květinářství na Kubánském náměstí v Praze, kam se dají vzít nováčci na ukázku, ale tyhle stanice slouží spíš jako psychologická věc, aby to vypadalo reálněji. To jádro jsou odměny za nábor. Počkat, takže to klikání je vlastně jenom na oko. Podle těch materiálů to vypadá, že ty opravdové peníze se točí úplně jinde. Přesně tak to ta analýza v podkladech popisuje. Ten systém odměn je přímo navázaný na přivádění nových lidí a na to, kolik peněz ti noví lidé do systému dají. Je to docela propracovaný systém. Máte tam přímé členy, říkají jim L1, a pak nepřímé L2, to jsou lidi, co přivadli ti vaši lidi. A pak jsou tam ty úrovně VO od VO1 až po VO10. Každá vyšší úroveň znamená mnohem vyšší vstupní vklad. A právě z těchto vkladů se pak vyplácejí ty odměny těm, co ty nové lidi přivedli.
Můžeš dát nějaký konkrétní příklad z těch školení, jak to funguje, abychom si to představili? Jasně, ty materiály to ukazují docela názorně. Třeba když jste na úrovni VO3 a přivedete někoho, kdo si zaplatí úroveň VO4, což podle těch dokumentů stojí 1280 USDT, tedy tetru, to je krypto navázané na dolar, takže zhruba 1280 dolarů, tak dostanete jako odměnu 15% z jeho vkladů, to je 192 USDT. Když přivedete druhého člověka na stejnou úroveň VO4, vaše odměna už je 16%, takže 205 USDT. A takhle to jde dál. To procento roste až k 20% za pátého a každého dalšího přivedeného na tuhle úroveň. A k tomu ještě dostáváte menší procenta, obvykle 3 až 6%, i z vkladů lidí, které přivedou ti vaši přímí členové z té druhé linie L2. Takže to fakt není vůbec vázané na nějaké půjčování Powerbank. I VO10 a ta prý vyřaduje vklad 50 000 USDT, 50 000 dolarů, za možnost klikat a přivádět další lidi. To už podle těch podkladů zní fakt spíš jako vstupenka do hodně rizikové hry, než jako investice. A všechno to navíc jede přes kryptoměny jako USDT nebo USDC, často přes mobilní peněženky jako MetaMask, a zdá se, že bez jakékoliv normální smlouvy. Těsně. A to je další velký varovný signál, na který ty podklady upozorňují. Používání kryptoměn bez řádných smluv a nějaké evidence hrozně stěžuje sledování, kam ty peníze jdou a zvyšuje riziko pro ty, co vkládají. A k tomu ještě další detail z té analýzy. Při každém výběru peněz si Volt účtuje poplatek 28%. 28%. Oficiálně v těch interních materiálech píšou, že je to na podporu týmu a pokrytí nákladů na převody. Ale takhle vysoký poplatek je hodně neobvyklý. Celá tahle struktura odměny jen za nábor a vklady, nutnost neustálého přísunu nových peněz, aby bylo z čeho vyplácet, absence reálného ověřitelného zdroje příjmu z podnikání, to všechno jsou podle té analýzy v podkladech typické znaky Ponziho schématu. Pojďme se ještě podívat, jak o tom Volt mluví interně. Ty školicí materiály, co unikly, jsou plné takového specifického jazyka. Pořád se tam omílá týmová spolupráce a nábor. Pomáhejte růstu svého týmu. Úspěch týmu je vaším úspěchem. Slibují stabilní dividendy, finanční svobodu a nezávislost, férové a transparentní prostředí. Dokonce tam přímo vyzývají, aby členové přivedli své kamarády a rodinu na otestování těch pár fyzických zařízení. A jak vysvětlují ty denní zisky za klikání? Zase ten stejný příběh. Naše zisky nepochází z kliků, ale ze skutečných příjmů z pronájmu Powerbank na rozsáhlém a stabilním čínském trhu. No jasně, to je úplně učebnicový příklad manipulativní komunikace, jak to popisuje ta analýza. Používají silně pozitivní a emočně nabité hráze, chtějí motivovat a zároveň jakoby rozptýlit jakékoliv pochybnosti. Ten mechanismus výplato klikání záměrně slehčují, že je to jen testování aktivity systému, které vás jako kvalifikuje pro podíl na zisku, a pořád dokola opakují ten mýtus o čínském trhu, který, jak jsme si řekli na základě těch podkladů, nemá žádné reálné opodstatnění. Aby to vypadalo důvěryhodněji, tak podle materiálů používají i příklady známých firem jako Tesla nebo Lime a citují nějaké obecné projekce růstu trhu s powerbankami, že prý dosáhne přes 8 miliard dolarů do roku 2034. To má prostě vytvořit falešný dojem, že je to legitimní a má to obrovský potenciál, do kterého se dá snadno naskočit. A co když někdo z těch potenciálních nováčků začne pochybovat nebo projeví nedůvěru? Mají na to ve školeních nějaký návod, jak reagovat? Ano, ty podklady ukazují, že mají docela propracované taktiky. Doporučují členům, aby zůstali v klidu, byli upřímní a nesnažili se někoho lámat silou. Klíčové je ukazovat vlastní zisky, tedy prostě screenshoty z aplikace, kde jsou vidět ty připsané částky. Nabízejí taky krátké zkušební období, třeba 3denní školení, za které slibují malý výdělek, třeba 20 USDT, které si prý lze hned vybrat nebo použít na nákup té nejnižší úrovně VO. A hodně silně se apeluje na strach z promeškání příležitosti, to známé FOMO. Co když to fakt funguje a ty o to přijdeš? Je to prostě sada psychologických nástrojů, jak překonat tu přirozenou opatrnost. Zmínili jsme kryptoměny USDT a USDC. Proč je podle těch materiálů používají? Prezentují to jako nějakou výhodu? Ano, ve školeních to rámují jako benefit, že je to globální, rychlé a levné převody partnerům po celém světě na rozdíl od bank. To může znít lákavě, ale, jak upozorňuje ta analýza, hlavní efekt je spíš v té netransparentnosti a že se ty toky peněz špatně sledují, zvlášť když chybí pořádné smlouvy.
K tomu si přidejme další dílek skládačky z těch podkladů. Doména jejich webové platformy fistek.com byla zaregistrovaná teprve 22. května 2025. To je den před registrací té samotné australské firmy. Registrace proběhla přes registrátora gmname.com. Majitel je skrytý přes tu službu RDAP, což chrání soukromí, a jako země registrace domény jsou uvedené Spojené státy. Takže když si to shrneme, co nám ty podklady říkají. Máme tu australskou firmu založenou doslova před pár měsíci, koncem května 2025. Ta tvrdí, že má obrovské zisky z podnikání v Asii, pro což ale nejsou žádné veřejně dostupné důkazy. Prakticky hned po vzniku začíná masivně nabírat členy v Česku. Užívá k tomu webovou doménu registrovanou anonymně v USA pár dní před založením firmy. Celý systém odměn je postavený jen na náboru nových členů a jejich vkladech. Ty vklady a výběry jdou přes krypto, často bez smluv a s obrovským poplatkem při výběru. To je prostě celá série hodně vážných varovných signálů, které z těch materiálů jasně vyplývají. Propriety Limited zabývaly příslušné české orgány. Konkrétně zmiňuje Policii ČR, Českou národní banku, která dohlíží na finanční trh, a Českou obchodní inspekci, která chrání spotřebitele. Důvodem je podezření z možného porušení několika zákonů, podvodu podle paragrafu 209 trestního zákoníku, neoprávněného podnikání podle paragrafu 251 a možná i porušení zákona o ochraně spotřebitele nebo zákona o podnikání na kapitálovém trhu, pokud by se to bralo jako nabízení investic bez licence. Takže když to shrneme, podklady, které jsme měli k dispozici, ukazují na zásadní rozpor. Mezi tím, co Volt prezentuje tady snadný, stabilní příjem z reálného biznisu s powerbankami v Asii a tím, co naznačují fakta z těch dokumentů. Extrémně krátká historie firmy, 0 důkazů o tom biznisu v Asii a obchodní model, který vypadá postavený hlavně na pyramidovou struktuře náboru, financované z vkladů nových členů. Tyhle materiály tedy skutečně představují důrazné varování. Jednoznačně. Všechny ty klíčové věci, které ta analýza v podkladech našla, ta kritická závislost na neustálém přísunu nových vkladů, ten neověřitelný a nejspíš fiktivní zdroj zisku zvenčí, neprůhledná struktura, upoužívání kryptoměn pro platby a výběry, vysoké vstupní poplatky i poplatky za výběr a to intenzivní využívání psychologických a manipulativních taktik v komunikaci, to všechno jsou velmi silné známky, které odpovídají definici Ponziho schématu nebo podobných podvodných systémů. To nás přivádí k takové závěrečné myšlence, kterou si z tohohle můžeme odnést. Nabízí se otázka, kterou ty podklady vlastně kladou, jak je možné, že ten příslib snadného zisku a psychologický nátlak, často ještě zesílený tím sociálním tlakem ve skupině, dokáže přimět lidi ignorovat takhle jasné varovné signály, i když ty informace a důkazy o nesrovnalostech, jak jsme viděli, jsou vlastně docela dostupné pro každého, kdo je ochotný hledat a přemýšlet kriticky. Je to určitě téma k zamyšlení nad naší vlastní odolnosti vůči lákavým, ale potenciálně nebezpečným nabídkám v dnešním světě plném informací. Potvrzuje to jen, jak je důležité si věci ověřovat a používat kritické myšlení.